Ty, co jsi to tam dal za nástrahu, ty vole? Za červa. No jak to je, červa, jaký, s nějakým... 50... 7. Hezkej. Hezkej. Máš ho? Nějakým demonským tím jsi mu tom dal. Co? Tady, první. Okej. Okay. Světlo, světlo dám. Ty vidíš? Já jo, kapr. Joj, dobrý. Dobrý, dobrý. Hezký, paráda. Jo, ale spadí tam. Skověče. A je pryč. Tak tady máme záběr. Pravý, na co jsem čekal. Na toho, co už tě ty lanou. Já vždycky říkám, moje první ryba za B musí být louk. A to je ono, teď to pode jezdí. Super, on tam to už tě. Pěkný. Co ty toho je hlavu? To jo, to je zapovědný. Já mám to potáhnout. Já bych je to vybral. Já to je moje pravidlo tady. Když si říkám stavit, věci šel mi šíhanej tloušť. Jirka má tlouště. Tak. Furt jsem si říkal, není. Nepřišla ještě ta moje rybička. Taky tady mám, koukejte. Parádní tloušť. A na co vlastně přišel? Šílený včera. S a s plovkou. Co to bylo za plovečku? Ananas. Ne ananas. To je mléčná kukuřice. Jo? Tak, Pavlík dneska celý den chytal samý cejny. A už měl i jednoho kapříka 57, mám takový dojem. A já mám jednoho cejna. A vždycky říkám, já pokud, když přijdu na Labe, tak začínám nějakým tlouštěm. A už jsem si říkal, kurva, celý den a on mi fakt ten tloušť nejde. A Bádzo je na večer, asi já nevím, kolik je 7 hodin. A mám tady krásného tlouště. Přišel na šíleného červa s plovečkou, která ty to máš bodlí. Ty brďo. S plovečkou. Ježiš, co to bylo za plovečku? Mléčná kukuřice. Jo, mléčná kukuřice. No, to je teda zamotaný, ale ještě tam něco zůstalo, ale koukám, že i ta plovečka pěkně ožraná. Je, počkej, kamaráde. No a mám tady toho, tu moji zahajovací rybičku, tak doufám, že něco přijde. Budeme tady do čtvrtka, dneska je pondělí. Počkej, Pavlík, já ti to ještě pak ukážu. Já to ukážu tady divákům. A fakt je nádherný, 47 cm, ale je tlustý, pěkný. Tak dělej. Se tak dobře směš. No mám první rybičku tlouště, dělej, nebo nám tady lekne. Tak, první rybička. Nebo první ne, vlastně druhá. První byl... co bylo první ryba? Jo, sejn. Tak, ho jdu pustit, ať to jezdí. Jo, jo. Tak kamaráde, máš domů, tak děkujem ti. Dívej, to je komediant. Jo, nechci se mu.
Dobrý. Tak čau a díky. A opět poušť. Ale ne. Tak teď budeš ty poušť obět. Pozor. Nabíjem si trošku. Tak už to začíná. A je tady další rybička. Krásný tloušť, druhej. Ještě nevíš, co být první. Ty byl taky pěkný, ale. Ale menší. Ty vole hovno. Úplně stejnej, 47. Není to on. To bude ten, co chytl už. Tak. Tady jiný není. Tak ani. Neuběhla hodinka a už tady mám druhýho bláznivýho tlouště. Zase 47. Jako kdyby to byl úplně ten samej. A no tak, no, kamaráde. A teď tam byly dvě kuličky, jahoda s jedovatým uzeným. A takovýhle zase krásný tloušť. Krásný, super. Tak jde do vody. Krásný zahájení, moje zahájení na Labi je vždycky krásný tloušť. Ale dva za sebou, paráda. To už je konec. Doufám, že už je konec, no. Kamaráde, tak ti děkuju. A plav domů. A nehraje komedii. A opět hraje komedii, ano. Tak. Dívej se na něho. No, ten hraje komedianti. A je pryč. Super. Tak začalo pěkně pršet. A Pavlík tam má záběr, tak jsem zvědavý, co tam bude. Tak Pavlík tam měl opět zase cejna, tak co Pavlíku, co na to říkáš? No, nakopal bych jim do prdele, kdybych mohl. Počkej. Tak to jste neslyšeli. Jo, takhle to je. Tak lidičky, a máme tady jízdu, super. Ale vypnu tady to světlo. On už je tady v těch knihách, proto jsem dřel. Moment, ještě. Ty krávo. Kde je? Já nechci moc svítit do té vody, aby... Jo. Počkej. Jo, ty vole, tam, kurva, ty vole, co je mokrej, kurva, super, je tam, tak ho tam máme, kurník, chceš pomoct? Hlavně opatrně, ať ti nespadneš.
počkej. Dobrý. Jo. První kapr je tady. Uf. Ty brďo. Zima jak nevím kde. Dneska je, co je Pavlíku dneska? Pondělí? Pondělí 20. kolik? 28. srpna a zima jak nevím co, fouká, bláznivé počasí. A voda teplá, měla 24 stupňů, ráno jsme to měřili, ale venku je zima jak blázen. Já mu jenom dám háček, mám ho tady hnedka z kraje. No jo, kamaráde. Máš metr? A... přišel na šílenýho červa. Tak ho vyndám. Tak pojď, kámo. Počkej. Tak. No jo. Koukej, to je blázní. Tady máme ještě červa kuličku. Tak. No jo, kamaráde. Paráda. Jo. Super. Počkej. Kámo. Jsi juch teda. Krásko. To byl ten Láďa Lujku, víť? No. Teďko taky měl takovýho. Lojkovina. To je lojkovina. Kapr lojkovina. Horší jak bodlák. No. Tak není ještě zas tak velký teda. Ale... 77 cm. Ale krásný teda. Krásný kapr. Zdravý, pěkný. No jo. Teda tak ty mi chceš na hubu, víc. On byl tady hnedka z kraje, tak není vůbec unavený. Tak pojď. Tak to bude teda. Já budu od tebe zasáhnout. Teď volek. Ty králo. Myslíš, vole, že mám něco na převečení tady. Jdi do prdele. Vole. Kokoté jeden. A jak to ten vymáchal? Mě ohodil. Já jsem celý taky zasraný. Tak koukejte, už se trošku sklidnil. Krásný kapřík. Nádherný, koukejte, počkej. Tak koukejte, krásný. Nádhera. Tak, jedna rychlá foto. Tak co mám dělat, mám se usmívat? Mám ho dát plíš, níž? Já tam mám s tím, víš? Tak. Počkej. Jednou. Dobrý. Jo, ej, pardon. Ta podložka je měkká, tak je to super. Tak jde rychle do vody. Tak co? No, můžeš. Ale ke mně opust, jako, ke mně. Tak, abych ho viděl. Tak a Pavlík ho opustí. On mě ohodí. Ďáblíka jednoho. Tak čau. A děkujeme, kámo. A děkujeme, labíčko. Zase začíná pršet. Tak, Pavlíku, díky moc. O, díky. A už leje.
kurník. Tak máme 10:30 a prostě nezaprší. Toho kapříka jsme jikom vytáhli těsně před deštěm a pěkně se ochladil. Před týdnem jsme měli ještě vedro a dneska kapeme kosu. Tak dneska máme pondělí a jsme tady až do čtvrtka a doufám, že si nám ještě něco zadaří. Tak ať to jezdí. Tak Pavlíkovi teď nám podjel prut do vody. Tak jsem zvědavý, co tam má. No, je tam něco. Je tam něco, super. A včera celý den pršelo, celou noc pršelo, teď prší. A za jeden den už máme dopady všechno vlhký. Já jsem vůbec nechal na stoku PVAčka a normálně mi jdou odvíjet. Všechno mi to zvlhlo, tak to asi budu moc vyhodit. Tak ty vás to máte, zabiju. Dobrý, tak tady máme na dvě kuličky. Co tam byly za kuličky, jahoda? Jahody. Čekali jahody, asi já nevím, 55 kapříček. Tak ho vyjákneme, ale dovolím. Není, ne? Tak opět mám tady tlouště. Začátek dne, oh! Tak už mi dále spadnu. Začátek dne. Tak doufám, že přijde nějaká hezká rybička. Tak jde do vody a zase to pípá. To byl asi nějaký cejn. Samý cejn jsou tady. Tak opět asi cejn. Toho cejna chytla štíka. Asi. Pěkný tlouště. Hej. Pěkný. A Pavlík tam má nějaký pěkný záběr. Pěkně mu tam něco jede. Tady ukraje to hnedka ucvat. Hej, vado. Pavlík jeden uškup a má tam hnedka druhý, jo. Nějaké lásky. Tady je hnedka u kraje, jo. Tak mu povolám, nech ho vyjet, co si vyjede. Bagrovali něco. No, okay. Co by to rozprával? Tam bude asi cejn. To je cejn. Těch cejnů tady je teda, to je mraky. Nevím, kde se tady vyskytli. Je tam. Zrovna pěkný. Tohle ještě pomohlo cesta, hoci co se tam ještě nemusí hodit. Dobrý, to jsme tady, dobrý. Tak koukejte, je to tam asi hoďku a půl, maximálně dvě. Byly tam dvě kuličky. A musím položit prut. Koukejte, jak je to ožraný. Prostě ty mrchy cejní to ožerou, jinak když to vezmete tu kuličku, tak ji nemůžu ani pomalu. Jo, teď ji rozlomím, je tvrdá. A máme teď cejnu tady mrachy, takže každý dvě hodiny musíme přehazovat. Tak jdu na to.
krásný záběr. Tak takový malý kapříček, ale to je ďábel. Pavlíku, podeber mi ho. Děkuju. On to má za to, za háčik zaháklý kurník. Ten tvůj vlasec, víš? O, je tam. Na polovečku. Tak jsme mu to vyndali a nedopustíme. Nějaký pašák padesátníkový. Za co drží? To je šutry. Nevím, co tady bude. Tak kamaráde, čau a díky. Tak ahoj hlíčky, rybáře, rybářky. Vyrazil jsem s kamarádem Pavlíkem na 4 noci, nebo vlastně jak to máme, Pavlíku? Od pondělka. Takže od pondělka do čtvrtka budeme na rybách, jsme teda na Labi. A včera jsem ani nemohl natočit úvodní video, protože vlastně od včerejška tady furt pršelo až do dneska, před chvilkou přestalo. Ale včera se nám už podařilo spoustu rybiček vytáhat. Je to tady teda samej cejn, to je mraky cejnů. To nahodíme kuličky, a, nebo nahodíme a kuličky nám za 2 hodiny sežerou. A to ji hodíte do vody a druhý den ještě je tvrdá. Takže dopravit ty bílé ryby, tady je mraky. No, Pavlík natahal už, já nevím, možná 10 cejnů, 2 kapříky, kolem 60 cm. A já jsem si včera vytáhl cejna, hlavně jsem vytáhl tlouště, krásnýho, protože já tady vlastně tlouštěma, to už je taková ta moje tradice, tady pokaždý, když jsem na Labi, tak začínám hezkým tlouštěm. No a včera večer, 9:30 asi, mi přišel krásný kapřík, teď nevím, podíváte se na video, měl, já nevím, 78 cm, ale byl nádherný. Velký, tlustý, nažraný. Dneska jsme změnili taktiku, protože ráno jsme zase nahazovali klasicky jednu nebo dvě kuličky pod háček a za 2 hodiny nebo za 3 hodiny to člověk vytáhl a nebylo tam nic. Tak jsme zkusili plovečky, teď se mi podařilo, nebo asi před hodinkou, asi 45, 50 kapřík, ale přes den to tam prostě necháme plovky a pojedeme přes den plovky a na večer dáme koule. Tak tady jenom projel auto, tak jsem nechtěl o tom mluvit, abyste mě slyšeli. A uvidíme, jestli se nám ještě nějaká rybička podaří. Já teda chytám, krmíme si tady kousek od dřevu, asi 15 metrů. Jenom takový pás, asi 10-metrovej. Tam házíme 3 pruty a jeden prut tady mám úplně u kraje. Tady jsem právě vytáhl toho hezkýho kapra. A krmíme. Mám teďko novou, není to jenom krmná, je to krmná i chytací. Kulička je tam 50% rybího masa, nebo mix rybích mouček. A je to to, že si vlastně nevypálíme ten flek. Můžeme s tím krmit, prostě já krmím decentně, každý 2-3 hodinky prostě tam něco přihodím, 2-3 hrstičky. A je to suprový, že vlastně tady tím nenavoněným boilies si ty ryby tady nevyženu nebo nevypálím si ten flek. A je dobrý i to, že se dá na to chytat. Voní to nádherně rybinou, to boilí. A jinak teda chytáme na veškerý, zkoušíme veškerý produkty. Máme tady ještě jeden novej, který už zkoušíme od jara. Je to jedovatý uzený. Tak uvidíme, jak to bude jezdit a
Tak jo, mějte se zatím, ať nám to jezdí. Teď jsem jenom dotočil úvodní video a už je tady nějaký záběr, ale bude to asi nějaká malá rybička. Ale je to na plovečky, na 16, tak super. Ten to tam měl bodlý. Tak zase pěkný. Tak opět je tu záběr. Ale vypadá to zase asi na tlouště. Ty podběrák? Ne, já tady zase vyjáčku hnedka na tom. Tady je krásná travička. Hele, Pavlíku, záběr jak prase. Ty jo, ale to jede. Tak teda. Tak Pavlík má záběr. No tak. Pavle, děláš ke mně třeba, to je jedno. Tak. Krásný tloušť. Je velký podběrák nebo malej? Nevím. Jako táhne, ale... Já mu velký, hlavně měl povolenou brzdu. Tady ti bude blbnout v kraj. No. Hezké, ale víc než 60 cm, to je důležitý. Tak. Ale jo, že tady. Jdu pro něj. Ty vole, hezké. To má, to je 70. Pěkný kapřík. Tak co, Pavlíku, máš radost? Asi jo. Asi jo. Je to jiný adrenalin, co? Nebo jsi to ještě... Neskousnu. Pak tady bude hrana, aby se toho šutry. Tož pojď pát. Ty ďábel. Si to vychutnej. Tak to je pěkný bojovník teda. To jo, ten teda válčí. Je vidět, že ho to baví. Hodně nezajde do těch líků, víš? Zkusku, aby si loknul. Když přidrž je to malinko nad hladinou a teď ho tam přidrž. Oj. Nechce potvora. Lisáček, tyjo, pěkný. Má výdrž teda. To je ten adrenalin, to teďkom přichází právě. To jsou ty říční kapříci.
na to, že jsi to dneska třikrát utrh. Je to tam! Super! Tyjo! No, tak. Jo, pěkný kapří. Baka na kameru. Dobrý, dobrý, dobrý. Zase mě chceš umýt, kamaráde, ne? Dej mi to tady. Pěkný. Ty brďo. Super. Ty jo. Metr máš hnedka dole. Jo jo. Pod tím. Ale ten je hezký. Tě. To je nádherný kapr. To je pěkný. Ten se tý mámě poved. Ten se tý mámě poved, ano. Ten se tý mámě poved. Na co nám přišel? Nebo na co tobě přišel? Na pekelnou jehoru. Pekelnou jehoru, jo. Jenom? Aha. Nedal jsi nějakou kombinaci divokou? Ne, ne. A máš tam polovičku? No to jo, vlastně kousek plovky ananasové. Ananas, no. Jako... Pěkně to mám. Tak ten ještě telefon, prosím tě. Já tě ho pohlídám. Ty jo, hezkej. Ty jo. Zrovna jsem rozehrál pokr. Ty hrávo. Ty vado, hele. Já blahopřeju. Na to si čekal. No, vytáhnu asi z toho. Tady máš trošku vody. Hlavně, ať ti neuteče. No. Ježiši. Kde máš foťák? Vždyť jsem tě opustil. Nevní, tak pochřený. To akorát, nevím. To blízko nevím, ne? Já ti ho tam dám. Já ho změrám. Změřo. A má... Ne, dopředě, ještě dopředě, ocenťák. 70 karuna. 70 karuna. Co to mám udělat, řekni. Kde je foťák? No nevím. Je tady, aha. To máš takhle přes celý, jo? No, no jo, asi. Tak nám ho ukáž na kameru. Krasavce. No, no jo, on ti trošku namaská. To je zas lojkovina. 70. Trošku ještě ho naklon na sebe. No. Ty prsty, tak, perfektní, krásný. Tak se podařil. Krásný kapřík. Pekelná jahoda. Tady není světlo teda. Počkej. Onem než mi skočí. No, to není tak jednoduchý s tím světlem. Vidíš se na mě jako? Koukám se na tebe. Ale s kaprem. Jo. Zhodni ho malinko. Tak. Ještě můžeš, ještě nahoru. Ještě vejš. Ne, kapra jenom. Tak. Ještě vydrž? Věří ne. Ještě vydrž, no to světlo je špatný. Ještě počkej. Ještě. Tak. Ne, tady. No, spíš normálně hodej. A zkus nějakou hlavu, abys nejseš moc vidět. Jak je to možné, že nejseš vidět? Kašli na to, pleskni to tam a je to. Dobrý, super. Tak blahopřeju. Děkuji ti, kamaráde. A může jít do vody. Tak jdeme do vody. To je to. Hou. No jo. A mi z toho ještě vyjde. Živej jak bázně. Tak. A
děkujeme ti, babičko. A tapříku pošli babičku. Takže teďkom Pavlik má krásnou jízdu, já mu jdu stáhnout druhý prut. Je zase tak 70 dík. A ty dobitej. No. Ale pěkný. Chceš ho vzít? Můžu. Ty krásu. Tak to jsou jízdy. To jsou tahačky, co? No, to je. Telefon, Jiří, prosím. Co? Telefon. Já tě Jiří hodně opatříš, tak jo. Natočíme. Jo. A proč tady, když jsme tam naštovali? Tak já ti to ořízu. Já jsem to přešteloval na ten. Ale je to divný. Fotografie, portrét. Ty brdě, ten je chycený jenom za špičku, dívej se. Aha. A zase tu bez olova i bez drátku. A je s tím oranžovým zmetkem. Mm-hmm. Tak aspoň trochu. 71. 66, 7. 67, hezky, ale pěkný. Čau v kuchni. Tak Pavlik tady má 67, ale krásný kapřík. Krásný. Tak je tady chlapec. Já zkusím to vypnout ještě, dejte. Jestli to bude lepší. A ty máš čau v kuchu? Jo, tak co. Tak počkej, ti sundám. Jo, sundej. Ještě takhle. To bude vidět. Malinko přizvedni. Tak. Super. Paráda. Ještě, jo. Ještě na klub, jako víc, ten vršek ke mně, vršek. Ještě ke mně, tak. Jo. Tak ne. No. Nechce. Dobrý. Pavlíku, na co přišel? No, jako vždycky, pekelná jahoda. Tak, super. Tak ho jdeme pustit. Možná to vždycky do ty šutry se trefit. Šutera. Tak ho pošlem domů. Jo. Plav, kamaráde. Pěkný. No, už. Tak čau. No, darec. Hezký. Já ti nám zamával pěkně.
Hezky, no. Tak čau, jak jde hnedka dolů? Jak je tady hnedka hlubka? Tak díky, labíčko. Máme středu a je to teda hrozný. Koukejte na dvě kuličky, dvacítky a ještě to asi tak 3 cm pod háčkem. Stejně se tam píchne cejn a to je od pondělka. Od pondělka prostě samý cejní. Je to tady hodně, vidíte, ta kulička je tam asi, nebo ty kuličky jsou tam asi nevím, hodinku a jsou skoro poloviční. Jinak kdybych na ně šáhnul, na tu kuličku, tak bude určitě tvrdá. Jo, zase nedá rozmáčknout, ale vidíte, ještě vám to ukážu zblízka, prostě to rozbijou. Je tady hodně bílý ryby, tak ho pustím. Tak trošku jsem z toho nešťastný, protože tady nemám žádný tvrdý koule. Ale tady vám ukážu, jak dokážou za hodinu ty kuličky ozobat. Takže tady je dobrý spoustu bílé ryby. Já koukejte, že ta kulička, ta prostě nejde, je tvrdá. Jo. Tady tam krásně teda šlemuje. Ale není to rozbitý, je to ozobaný. Je to ozobou, ale koukejte ty díry, jako kdyby to bylo vyštípané, jako kdyby tady byly radci, nebo já nevím. Takže jsem z toho trošku nešťastný. No. Musím každý 2 hodinky přehazovat. Tak. Tak. Kvago. No, bude možná 60 člověče. 60? Takovej bojovník. Není velký, ale po ránu potěšil. Tak tady mám 58 raního zlaťáka, pěknýho kapříka. Tak jsem po ránu potěšil a na 2 pekelné jahody, na 2 kuličky. Škoumej, jsi nějaký samý listí. Tady je jaký podzim. A takovýhle krásný šupináček. Super. Tak jde do vody. Na vrch. Rok. Nerozesměj mě zase. Děkuji ti. Prosím ti. No jo, ty ona jsou plavuda. Nejsou vidět kameny. Mhm.
nejsou vidět kameny, na kterých stojíme tady. Tak kamaráde, tak ti děkuji. Počkej, jdi ven. Tak nám stoupla dneska voda, tak hergot. Tak kamaráde, pojď ven. Tak nám dneska stoupla i voda asi o 20 cm. Jak furt prší, tak... Tak jo, děkuji ti a čau. Tak čau, čau. A je doma. Ach jo. No, to bude, to už to běc asi. A nebo co jenom běc. Tak nic, no. To tam jen tak nárychle šoupnu zle, a pak to tam dám nový podsmítaní. Jede, jede, jede. Jede. Ber ho. Ty brďo. Tak Pavlík má dneska první. Ale by nám začalo pěkně týct. Stouplo asi o 25 cm. A tohle vypadá na tlouště. Jo. Takže už nejseš jenom cejnoběc, už seš tloušoběc. Ale bije to víc. Jo. Tak jdu se na to podívat. Kapr? Tlouš by se takhle nestaral. No ne, tlouš by šel pomalinku. Tady jsou ty velký šutry, ty hrany. Jo. Kapr. Kaprfield. Kaprfield malej. Chceš to pomoct? Ne. Ne. Tloušť. Jo, tloušť. Víš, to říkám, to, proto oni tady žijí do těch kamenů. Potvory. Tak roušť, další tlouštík. Tak jde do vody. Pěkný. Ty brdě, pěkný záběr. Oh. Tady mám. Spadla mi ta. Pěkný záběr, ty brďo, teď mě to tady narvo. Kurník. No jo, kamaráde. Počkej, to vyndám a hned jdeš. Jak jsou z toho kraje, tak nejsou unavený. A jsou to divoši. Tak. Ne. Ty brďo. Na dvě kuličky šíleného červa. A já ho nebudu vyndávat z toho podvěráku, já to pak odnesu. Já mu se ukážeme, je to takový divoch. Šedesát dvojka. Pěkný. To zase budu kásat. Ty fado. Začal Láďa Lojku tady s tím, s
těma kaprama bláznivýma. To jo, to je lojkovina. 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 No tak, no tak, no tak, no tak. Pak, počkej. Tak, jo. Už si nehraj, víš? Je takhle to nejde. A tě nechám do špílek, no. Lojkovina. Jo, Láďa udělal nějaký nový způsob, ty vole. Kapři se nedají vyfotit. Tak, ještě naposled, pojď. Až to tam. Kamaráde. Tak, dobrý, šup. Tak. 62, krásný šupík. Tak máš je zpátky do vody. Super. A dvě kuličky šelina červa. Tak ať to jezdí. Tak teď jsou padáci na obou prutech. Takže tam budou nějaký prdělové. Tady do toho pravýho to bouchá. Tak ten asi vezmu a uvidíme. Jo, klinek, jo. A, je dobrý. Tak to má vypadat. Tak, tady to byl cejn. Pět cejn? Pět cejn. A ten už je trochu větší. Jo. To je kapitální, ty brdě, to půjde na moje. To je na fotku. Ten je fakt. Ty brdě. Tak nádherný otlouště tady máme. Krásný. Kde to má zas? Co ti to dotknul? Ten to má blbě pichlý. Vidíš, tak jako... No, hodně úplně. Dáš nech to. Co to je pěkný? Já mám teda 54 největší. Nehýbaj se. Otev tu hlubu. Jsi taky jedný, jebolaně. No, hoď si to do toho, jasně, Láče. Jdu do vany. Co? Jdu do vany. Dobře. Ale, na celý metr. To potom, to bylo. Dobré, to je jen. Jak to zase blbý stajr. Našli na to. Než mi skočí jeho cas. Ty se lej. Povězte ho, lej. Ale ho tobě jako, tobě. No, malinko před schrámo. A jdete moc tak, tak, tak. Je, ty, a to je jenom má jak struh, ty, velikánský. Nádhera, dobrý. Či ještě to natočíme. Vytaři ti furt, budeš se tady lískat. To je možná 50. Tě. No. 50, no. Přesně. Tak Pavlík tady má krásnýho tlouště 50 cm. Jestli nám ho ukáže. Neukážu. On sama nemluví asi, nebo co? Takovej drobín. Na pekelnou jahodu opět a zás dipovanou. Tak super, no. Tak ho pustíme. Pojď, kámo. Počkej, já tě chci na druhou stranu.
mám povolený závit. Tak to si obrátí ke mně, abych tam viděl. Já mám povolený závit. Jo, aha. No, tak to byl teda pryč. Tak čau. Jo, je tam něco. Něco tam máme. To vytáhneš. Není, kapr malej. A, jde dole pryč. A jde dole. Tak tady tu výpravu máme teda štěstí na touště. A opět nádherný, nádhera. Krásný. Super. A na dvě kuličky jahody. Ne? Ne? To je ovocné krivo. Jo, takže na dvě kuličky ovocného krivu. Takže jim chutná všechno. Krásný. To bude zase tlouš. Krásný vyžraný. Je do vějáčku a zase jde do vody. Já vám tak ukážu. Krásný. Tak koukej. Jo. Ani to nebudu vyndávat, půjde do vody. Je tam. Není ale velké člověče. Ale počkej, nejsem přesto, nejsem. Jo, tak je tam. Super. Tak. Tak tady máme pěknýho lisečka. Ježíš, ten to zase proplet, ty brďo. Tak, už to má venku. A švěný očerva. Tam přišel. Paráda. Tak. On nebude velký. Tak pojď, kámo. Ale jsou to divoši. Šupinky tady ztrácíš. Blbou ne. Musí být ne. Lisec, ale musí být naháč. Počkej, já musím říct to. Dobrý. Tak počkej, já to jenom zatočím. Tak. Kolik je to bylo? 60 jsem říkal, ty vole. 65. Tak. Teď tady mám 65 lisečka. Krásný kapříček. Pěkně bojoval. A zachutnal mu šílený červ. Tak, ať to jezdí. Tak ti děkujeme a čau. A pošli maminu. Jdeme na plouště, no. Tak lidičky, jestli to uvidíte, tak opět další tloušť. Tak ho pustím. Lidičky, jedna jízda tady, druhá jízda u Pavlika. Tak, teda to bylo samej tlouš asi. A nebo? Jo, to je, jasně. Potvor jedny. Tak je nás tady vyplašit.
Tak opět loušť. Já se tady těch loušťů nezbavím asi. Tak ho jdu pustit. Těch tloušťů nezbavím. Tak lidi, koukejte, teď jsem měl brutální záběr, že mám stojan dole. Chuj. Proč jsem teda chytil. Chuj, to byl teda záběr. Nevím, co tam bude. Chuj. Oh god. Tak to jsem zvědavý. Jsem tady už sám, Pavlík už mi odjel domů. Tak jsem zvědavý, jestli ho vytáhnu. Ty brďo. No to asi nebude nějaký velikán, ale chodil mi celý stojan, ty brďo. Tak, teď potřeba, aby se dostal nahoru, abych projel těma stulíkama. Kde je zrovna na druhou stranu. V těch stolíkách, ještě jsem ho neviděl, ale bude to asi nějaký prděl. Ještě. Tak se ukáž, kamaráde. A před chvilkou odjel Pavlík. Já říká, to dobalím a tak v 11, nejde ve 12 pojedu. No. Prostě se tady, ale ještě nebyl vidět. Doufám, že se mi do toho nezamotla. Přes noc stoupla asi o 20 cm voda. Dneska už zase klesla. A trošku se to uklidnilo. Včera to teda teklo. Hlavně teď teda bordel. Po těch deštích. A tak pojď, ještě kousek. A už mám v těch stulíkách kurník. Jo, malý kapřík, ale super. Super. Nějaká šedesátka. Tak jdu pro něj. No jo, to jsou ďáblové. Teda. Já si dám na hubu. Jo, mám ho sám. No nebude úplně zase tak malý, ale bojovník, ty brďo, super, mám ho tam. Tak, dneska jdu domů, máme 10 hodin, takže
maximálně do těch 12 jsem chtěl odjet. Pavlik ten už měl domů, protože jde až do Olomouce, tak to má daleko. A přišel mi krásný liseček, 70 cm na šíleného červa, na dvě kuličky a takovéhle parání. Ta krásná ryba. Tak jde do vody. Ty brďo, mám radost. Poslední den a jinak samý tloušti. Pavlik zase samý cejny. Na to jsme v životě nechytali tolik cejnů a tloušťů jako tady to čtyřdenní výpravu. Super, tak ať to jezdí ještě. Krásný kapřík. Tak, čau. A díky. Tak jednoho kapra jsem teďko vyndal. A tady zase asi bude tloušť. Tak, to jdu ještě vyndat. Tak se nepích. Ale vám musím ukázat. Normálně kuličky vydržej úplně v pohodě. 6 hodin v teplý vodě. A tady to jsem teď vytáhl. To jsou dvě dvacítky. A koukejte vlastně, jak je to ožraný. Jak oni to dokážou ty rybičky ozubat. Ale jinak je to, koukejte to mačkám, jo, teď to prasklo. Je to jinak tvrdá kulička. Ale, jo, takže je tady prostě spousta bílé ryby, což na to, co jsme, nebo nebyli jsme, hlavně já jsem na to nebyl připravený. A chce to příště doopravdy hodně tvrdý koule, aby, protože i když dáte další návazec, podháček nebo kuličky dál, všechno, dáte dvě kuličky, dávali jsme i tři a stejně nepomůžete, protože tedy by to vozobou a připíchne se tam nějaký tlouš nebo nějaký cejn. Takže opravdu tady v tom období ta bílá ryba je hodně aktivní, brát si sebou tvrdý koule. Jo, já mám doma připravený, já odjíždím za 14 dní na tu pálavu a mám doma připravený 30 tvrdý koule, vůbec jsem si blbec nevzal sebou. Jo. Takže takhle, tak nám, ať nám to ještě jezdí teda. Super, super, zadařilo se, i když teda nebyly ty ryby kapitální, ale hlavně, že to bralo. Bezva. A jak tady vlastně chytám? Takže dávám dvě kuličky, asi tak 2 cm od háčku, k tomu PVAčko. PVAčko je zase prolitý kouřovým dipem. A olůvko, ježiš, koukejte, jak ten dip, tady to vidíte, barví. A antitangle, a tady mám 140 olůvko, protože to začalo trošku týct. Dneska teda se to uklidnilo, ale včera předevčerem to trochu teklo. A de facto klasika. Klasika prostě. No akorát, že tam, tady máme těch spoustu ty bílé ryby a rychle nám to užírají. Takže musíme každých 2 hodinky přehazovat, ale jinak super.
Tak jo, ať tam to jezdí. Opět nádherný tloušť. Ale lidičky, takovýhle tloušťů jsem tady za ty čtyři dny vytahal asi. Teda ty to máš krásně píchlý teda. Oni ty tloušťy to mají opět do toho spodního pisku. Úplně zarvaný. Tak. A na dvě kuličky kořeněnýho kryla. A opět takhle nádherný. Koukejte na ně, to je nádherná ryba. Ale za ty čtyři dny jsem jich vytáhl více jak 20. Někdy to už otravuje, když jdete na kapry, ale je to fakt nádherná ryba. Tak ho tam pustím. Super. Pěť domů. Tak čau. Tak čau. Super. V klidu. Čau, čau. Je tam zase cejn pro změnu. Ale musel se vám to takhle přijít ukázat, pěkný cejnek teda. Ale podívejte, regulérně dvě dvacítky a má háček normálně píchlej v hubě. Takže se snažíte normálně nasát, až se o ten háček bodnou. Někdy to je teda už otravný, když jich taháte 20 za den, ale taky to je hrybička, tak ho tam dopustit. Tak vlastně dneska je 31. srpna a bude 12 hodin. Mám vlastně skoro všechno zbaleno mimo podložky a prutu a podběráku. A dobalím, čekal jsem, jestli náhodou nepřijde ten poledňák. A už se těším domů, i když je tady báječně, ale prostě doma je doma. A zase jsem dostal hrozně velikánský zkušenosti. Že na to Labe je potřeba vůbec teď ty drobné ryby nebo ty menší ryby jako cejny, tloušti, doopravdy se futrujou jako blázen a co tam hodíte, tak vám ozobou, sežerou a ten velký kapr se k tomu ani nedostane. Za ty čtyři dny jsem tady skrmil docela dost, protože jsem fakt krmil pravidelně v průměru ke každému prutu určitě kilo denně, minimálně. A prostě ty rybičky jsem si sem stáhl, jako vím, že tady byly, ale ta malá ryba prostě je rychlejší. Sežere jim to a ty ryby velký pak do toho nejdou. Takže zapotřebí trošku přitvrdit, vzít si tvrdý bojlíz a kdybych měl sebou tygří ořech, zkusím tygří ořech, protože ten neozobou. Vlastně měli jsme i plovky, což vám můžu ještě ukázat. Tak, tady jsem vám vlastně jednu nechal ještě navázanou. A já vám to přiblížím a uvidíte, jak ty plovky ani nejsou ozobaný, ale úplně osekaný. Takže jako kdyby tady byly raci. A určitě to nebude rak říční, protože ten má rád čistou vodu, ale může to být nějaký cizí, dovezený, který se tady adaptoval.
ale je to normálně oštípaný. Oštípaný a polovička, jo, to je tvrdá, relativně tvrdá. Takže vlastně i ty polovičky nám drtily tady, jo. Ale jinak jsem hrozně spokojený. Spokojený. Nebyly teda to kapitální ryby, ale zachytali jsme si úplně úžasně. Už mě někdy Pavlík, který měl, já nevím, možná 30 sejnů, já měl zase 30 tloušťů a byl to masakr. Masakr, ale užili jsme si to tady. Užili, přeju to každému. I toho kapříka jsme si nějakýho vytáhli. Nebyli, říkám, kapitáni, ale mě potěší každá rybka. Potěší mě vlastně i ten tloušť, protože já mám takovou tu tradici, že pokaždý, když přijdu na Labe a chytnu tlouště na 40 cm, tak mi začínají trošku i ty ryby. Nevím, proč to tak mám, ale mám to pokaždý. Pokaždý, když jsem na Labi, tak to tak mám. A no prostě bylo to super. Takže já se s váma loučím, přeju vám hlavně zdravíčko a jezděte na ty ryby, protože pokud na ty ryby budete jezdit, tak je budete chytat. Zkoušejte. Všechno je o zkoušení a člověk se tím učí. Nebudu už to okecávat, já už musím zbalit, frče domů. A kam zkoušeli jsme vlastně veškeré produkty moje, jak kořeněný kryl, ovocnej kryl, zkoušeli jsme samozřejmě šíleného červa, jahodu pekelnou. Měl jsem tady ještě, to už testuje vlastně rok, což taky dobře funguje, jedovatý uzený, ale nechci to pustit, dokud to nebude dopady odzkoušený na všech vodách. Jo, mám to odzkoušený na nějakých pískovnách, na Labi, takže ještě uvidíme. A po případě jedovatý uzený bude nová kulička. Tak lidičky, rybáře, rybářky, mějte se fajn, hlavně zdravě. A ať vám ty ryby berou a jezděj. Tak jo, tak ahoj.